Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Marvin Skunečnář, dneska jsme tady po dlouhé době na mém singlu, už jsou to myslím 2 týdny, každopádně lidi, od té doby, co jsem nenatáčel, jsem tady udělal takový menší update, není zas tak velký a my si ho teďka hned jdeme ukázat. Takže, v minulém díle jsme dostavovali tamhle tu ložnici, nebo no, jsme ji stavili a dneska si ukážeme, jak vypadá teď, já jsem ji totiž za kamerou trošku upravoval. No a vypadá takhle, tady mám v plánu pak ještě dát sklo, protože takhle se mi to moc nelíbí, ale myslím si, že je to hezký, jak jsou tady ty koberce, tady ten armor a tady balkónek vlastně, myslím si, že je to docela hezký. My tady máme pejsky, akvárko a tady máme potom vchod i na střechu a já si myslím, že je to docela pěkný, myslím si, že se na to dá koukat, není to samozřejmě úplně nějaká královská lože, jakoby je, ale nevím. Takhle, podle mě se to teda docela dost líbí, myslím si, že je to možná i hezčí než ta ložnice, co jsem měl předtím. No ale, tady jsem dodělal takhle tak vodu, takhle po okrajích a takhle jsem ji tady dal. Myslím si taky, že je to docela pěkný a to je tak všechno, co jsem dneska udělal, nebo dneska, co jsem za kamerou udělal. No a co budeme dneska dělat? Dneska bych si asi... Dneska je tady pár možností, co bychom mohli dělat a jedna z těch možností je buď jít ven a prostě si jen tak zafajtit, protože bychom potřebovali už nějaký ten mob drop konečně, a nebo zase něco postavit. Napadlo mě, že bychom mohli postavit automatickou farmu na sugarcane, nejen teda fakt, co jsem na konci minulého dílu říkal, že dneska budeme dělat, takže mě prosím omluvte, pokud nebudeme dělat něco, co jsem... v díle řekl. Každopádně tady jsem ještě udělal takhle ten balkon, jsem vylepšil. Tak, no, ale myslím si, že zafatit by bylo jako dobrý. Ale farma na sugarcane by byla taky. Samozřejmě musím ještě zkontrolovat materiály, takže bloky máme určitě. Redstone taky není nouze. Železo určitě ne. A vlastně to je všechno. To je vlastně všechno, co potřebujeme. A můžeme se... asi do toho pustit, já jsem to jsem spustil natáčení a vlastně jsem si řekl, tyjo, vždyť já ani nevím, co budu dělat v tom díle, ale hned jsem si to vymyslel, takže já si teda jdu vyházet zatím inventář, nějaký bloky si nechám, sleby tady odhážu, tady a nástroje, tak luk vrátím, šípy taky. A ono je to asi vlastně všechno. Jo, ještě teda ten diamantový krumpáč. No nic, každopádně, taky jsem chtěl jít ještě branchmindit do Netheru Ancient Debris, že bychom si už vylepšili prostě naše věci na netherite-ový. Každopádně, teď půjdu teda stavět tu farmu, takže si vezmu nějaký bloky, budu potřebovat docela dost cobblestone. Potom budu potřebovat, vy jste to už asi viděli, nebo pokud mě sledujete díl, tak se můžete podívat na 12. díl ze serveru, kde jsem tu farmu stavěl. Tak, nějaký redstone, potom irony, jo a samozřejmě sugarcane, jo a asi písek. Písek nemám, tak ten si budu natěžit. A sugarcane je potřebuji, zahradnictví tady, no tak toho máme víc než dost, stačí tohle. Tak a ještě si musím jít natěžit písek, což by neměl být problém, ale nemáme tady nikde žádnou poušť. Já jsem jako přemýšlel, že bychom už šli nějak jako prozkoumávat to okolí prostě, že bychom prozkoumali, co tady vlastně ještě všechno máme, prozkoumat prostě, jít na nějakou dobrodružnou výpravu, ale ono, já čekám ještě na 1.17, kde by měli přidat hory a strašně se na to těším, protože bych chtěl. Protože bych právě potom nějaký ty hory chtěl aj najít. A proto na výpravy moc nechodím, ale to doufám moc nevadí. Nevím, kdy ta 1.17 má být, fakt nevím, ale doufám, že bude někdy už brzo. Kdyby nebyla, tak na nějakou tu výpravu určitě půjdu, ale uvidíme, no. Každopádně, teď... budeme teda postavit tu farmu už. Pro ty z vás, co neví, jak se to dělá, tak se můžete dodívat na tohle video. Tak se dodívejte na tohle video až do konce, abyste věděli, jak se to dělá.
Tak, protože... Tak, no hele, krása. Ty jo. Ta věž spadla mě docela hustá. A myslím si, že na to, že tady hrajeme jakoby, no, řekněme v úvozovkách pár dílů, tak už toho tady máme fakt dost. A líbí se mi, že tenhle single máme na styl středověk, ačkoliv tady máme nějaký automatický farmy, což by středověku určitě neměli, ale to nevadí. Myslím si, že je to i tak dobrý. A do budoucna bych chtěl udělat to, že tady tu vesnici zruším, udělám tam něco jiného. A tady, takhle po městě budou různý stánky s vesničanama a bude tam design toho vesničana a bude to podle mě moc hezký. Tak, ale my jsme chtěli jít stavět tu farmu a já vůbec nevím, kam bych ji postavil. Tady bude taková ta farmní část, kde budu stavět všechny ty svoje farmy a všechno tohleto. Takže já si naplánuju nějak, co kam budeme dávat. Tak, a já vlastně ještě potřebuju dřevo, takže mám sekeru? Jo, mám. Tak, a asi bych to postavil takhle sem. A rovnou možná i více patrovou. Nebo takhle, možná, hele takhle, já nejdřív postavím jedno patro, pokud bychom to stihli, tak můžu postavit i druhý patro, a, ale jinak to druhý patro, jinak dodělám prostě za kamerou. Takže jdeme se vyspat nejdřív, aby jsme na to měli krásně den, a potom už bychom mohli jít stavět, a myslím si, že, ten, že ta ložnice je hezká. Myslím si, že je jakoby zbytečný mít takhle hezkou ložnici, ale tak jako, ať se na to líp dívá prostě, kdybych... Že tohle všechno je vlastně zbytečný, abych mohl být někde zahrabaný ve skále a dokázal bych si tam žít docela dobře. Tak, ale jdeme stavět. A budu si ještě muset natěžit nějaký dřevo. Měl jsem si ho vzít ze skladu, ale to je, tak to je jedno, no, tak si už ho natěžím. A měl bych zase zasázet nějaký ten les, protože už tady docela dělám mítinu. A ani nevím, co tady, nebo takhle, kdybych potřeboval něco stavět, tak mám kde stavět. Ale... Potom, já nevím, co bych tady dělal vlastně, a i když bych tady udělal mítinu, tak nevím, co bych na té mítině stavěl prostě. Tak doufám, že to, no je to creeper strom, no to nevadí, no tak prostě tady natěžím nějaký dřevo z toho creeper stromu. Bude to taková moje farma na dřevo, musím to brát pozitivně. Ale creeper stromy nejdou brát prostě pozitivně. No je z toho hodně dřeva, ale je to otravný, hodně otravný. Tak, nejradši bych ten strom zapálil, ale tak co no. Tak, rozkraftíme, protože z toho pak budeme ještě kraftit vlastně pysny, takže máme hodně dřeva a myslím si, že už fakt můžeme jít stavět. Tak, tady bych tak něco mohl postavit potom, možná nějaký výběh pro ty koně by mohl být dobrý, že bych postavil, to by mohlo být dobrý. Jo, tak to pak můžeme někdy postavit, ale... Já jdu teda stavět už a potřebuju na to vlastně ještě sklo, na který jsem úplně zapomněl. Takže si pro něj zaběhnu. Tyjo, tamhle ten hrad, to prostě vypadá úplně mega podle mě dobře. Tak, a ještě teda sklo a už konečně můžeme jít stavět, doufám. Pokud jsme si něco nezapomněli. No, ale moc toho skla není upřímně. No. Budu muset jít natěžit ještě nějaký písek a budu muset dát do pece, to tak vypadá. A, takže si rovnou tam vezmu nějakou pec, jestli mám. Nějakou příruční. Já mám dvě. Tak si ji tam vezmu a teď vám dám střih a budu natěžit nějaký písek, takže zatím střih. Tak jo lidi, po poměrně dlouhé době jsem zpátky a mám tady nějaký natěžený písek a natěžený uhlí. Docela dlouho jsem těžil a necháme si teda třeba 8 písku na to, nebo já to asi ještě vypíkat nebudu. A nejdřív postavím ten náčrt a na tom písku vlastně bude ten sugarcane, takže to, co mi zbyde, tak vlastně vypeču v sklo. Jako prostě se z toho stane sklo, nevím, co jsem to teď řekl za blbost. No a každopádně, si tady srovnám trošku jako plochu, abych tady měl kde stavět. Tak, super, no, myslím si, že můžeme začít stavět, takže, už mi zase bude začínat noc, ale to mi nevadí, protože tady mám peaceful teďka, no, jak to teda vlastně bude, tady bude takhle 3, tady budu asi sbírat, takže tady bude 6, 1, 2, 3,
Tam musí být tady byl hopry a na každou stranu 8, takže raz, dva, tři, čtyři, ono je to v podstatě jedno, ale odkud ta voda půjde, tak raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět, ono já bych to chtěl symetrický, ačkoliv to symetrický být ani nemusí, ale prostě já mám rád, když je to symetrický, protože potom se v tom líp vyznám. Tak, jak to teda bude? Takže tady bude voda, tady takhle bude týct voda a tady bude písek, takže tady budou takhle dvě vrstvy zatím. A za tím pískem už bude normální zeď, na které budou pistny. Tak, bude to úplně automatický, můžu postavit farmu, kde prostě zmáčknu páčku, na to sklidí ten sugarcane, ale... To je podle mě zbytečný, když umím postavit farmu, ke které ani nemusím chodit a jediný, kdy k ní budu muset chodit, tak je, když si chci vybrat nějaký ten sugarcane. Takže teď se půjdu vyspat a ukážu vám, co dál. Tak jo lidi, jsem zpátky a teda můžeme pokračovat. Takže, tady budou hopry. A jo, takže tady budou takhle hopry a tady bude čestka. A... Tady vlastně bude písek a já ho tady už dám, abych mohl už vypíkat sklo. To sklo mi vystačí tak na první patro, ale asi mi nevystačí úplně na to druhý. Takže já vypeču to sklo. A tady teda... Takže potřebuji crafting, který si teda vycraftím, když mám příruční crafting doma, ale tak co. Tak. Potřebuji vycraftit... Jednu dvojčestu, takže dvě čestky a potom takže čtyři potřebuju. Krásně mi to vyšlo. Tak, jo, potřebuji vycraftit dva hopry vlastně ještě. Takže... Tak. Nejdřív položím teda čestku. Vážně jako pokud prostě jsem dostavila i na serveru na video, takže se můžete taky podívat, ale teď... Teď to stavím tady, tak. No a tady vlastně potom bude sklo a já musím nějak už ohraničit, tak to bude velký. Tak, do boku bych sklo asi úplně nedával, je to zbytečný. Vím, že to můžu dělat tady z nějakých designovějších bloků, že jako prostě to není jako úplně nejhezčí blok, ale... Ale jako podle mě to stačí, nepotřebuje to být až takhle designový a myslím si, že jako prostě to není až tak hnusný blok. No a každopádně... Sklo teďka ani ohraničovat nebudu. A tady vlastně všude budou pistny. Což teda... Tyjo, kolik těch pistnů budu muset udělat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Deset pistnů, tak to by mohlo být v pohodě. Mám dřevo, mám, šutry mám. Deset pistnů úplně na pohodku. Tak, ty úplně plýtvání materiál, já to úplně nesnáším takhle plýtvat materiálem. Tak. No automatické farmy jsou jenom jako na ulehčování a myslím si, že ale za to to stojí, že vlastně potom si ušetříte spousta práce, máte víc času na stavění a ne pořád běhat k farmám a sklízet a podobné věci. Takže je to podle mě takový lepší. Tak, tady už budu muset dát sklo. Tady bude takhle sklo. Já si teda už rovnou tady udělám takhle plošinku vždycky. Tak a tady už bude sklo, aby mi tam ta voda neutíkala. Normálně bych tento sklo ještě dávat nemusel, ale... A já vlastně já už mám sklo, tak nějaký vlastně. Tak ono by to mohlo stačit, to sklo teoreticky. Na obě dvě patra určitě ne, ale na to první jo. Takže... Přes sklo jde otevírat česka, takže to je dobrý. A tady bude teda voda. A tady je blbý to, že ono to... Jo, tak já to zkusím udělat. Zkusím dát vodu sem. A pak budu muset ještě si tady nabrat. Tak. A dát vodu na druhou stranu a uvidíme, jak to bude hezky vycházet. A uvidíme, jak ty hopry budou fungovat, protože to je dost důležitý. Tak, když tam hodím ten kyblík. Třeba sem. Krása. Jo, takže tohle to bude fungovat.
Teď tady už můžeme dát ty sugarcane. Teoreticky. Tak. Super. Ono by tam teoreticky šla dát i hlína, ale to roste hodně pomalej, myslím teda, podle mě. Podle toho, co si tak všímám. Tak, počkej, tak mám ještě bloku, je docela dost. Tak. Super. Tak a tady budou... Jo, a tady na tom budou observery. Kterých budu potřebovat taky 10 a observer upřímně fakt nevím, jak se kraftí, ale doufám, že se nekraftí nějakým zvláštním kraftícím receptem. Jinak mimochodem, jak se kraftí kušen, tak jako to... Docela lehce, ale to je jedno. Potřebuji observer, takže... Nevím teda, jestli... No, tady není. Podívám se sem. Tak. Observer. Jo, tady. Co potřebuju? Já na to potřebuju kvarc. No, to je hrozný. No, tak potřebuji 10 kvarců, což by nemělo zase tak těžký... Být zase tak těžký na natěžení. Podíváme se, kolik mám doma kvarců. A doufám, že jich mám hodně, protože... Nebo aspoň těch 10, protože... To by byl docela průser, kdybych neměl. Do nedru se mi fakt chodit nechce. Yes. Máme dokonce i nějaký bloky, tak... Tak. Super. To je teda... Nevím teda, proč je tam potřeba kvarc. Když ten tam vůbec není jakoby... Ani vidět. Protože pokaždý, když něco vykraftíte, tak to tam je aspoň trošičku vidět, jakoby. Ale na observeru teda moc nevím, no podíváme se, můžu to zkusit zpozorovat. Takhle to je jedno, vycraftíme jich teda 10. Přesně tolik, kolik jich mám vycraftit. Vykopu se nahoru. To je také, fakt dochází bloky, já se budu muset zase zajít. Tak. Tak a teď je musím správně naštelovat. Mně musí být jakoby... Ukaž. Takhle. Když bych je dal tak? Ne. To budu muset udělat takhle. Sakra. Ach jo, já se tam muset vystavit. A nebo? Jo, takhle. Dobrý. Tam budu muset nějak napojit ještě ten redstone, který ho mám docela hodně. Tak. Super. Jak dlouho to chtělo? 18 minut, to už je hodně jako. Na to, že ještě nejsem ani u konce, tak to už je docela hodně. Golden díl bude další trochu, no. Tak, teď tam ještě navedu redstone. Tak. Tak a vlastně, podívejte, jo, když ten sugarcane bude takhle, tak automaticky už ho to sklízí. Což si myslím, že je dobrý. Což si myslím, že je fakt dobrý. A vlastně už jen dostavíme ten kobl a to sklo. A pro kobl si teda ještě zaběhnu. A to sklo doufám, že nám vyzbyde, prostě pokud ne, tak udělám, tak to udělám za kamerou. A druhý patro, jako zatím nepotřebuju, sugarcane máme fakt hodně a ještě tady nemáme ani vesničany, takže druhý patro zatím stavět nebudu, ale pak ho ještě tak přistavím. A na serveru už to taky plánuju, že bych mohl postavit druhý patro. Tak, tady kamení, vezmu tohle, to myslím bude stačit. A jdem. Já nevím proč, ale mně se zdá, že máme strašně málo shooterů. Když se podívám třeba na ostatní hráče, tak oni tam mají plný dvojbedny cobblestoneů. A nebo plný dvojbedny třeba železa a mně to připadá strašně, hodně třeba dva staky železa a oni tam mají plný dvojbedny. Tak, a... Teď jdu teda postavit ten, už to dodělat. Takže. Jo, asi ten
A i jakoby tady to zadní dodělám jako. Ať to není vidět ten redstone. Pro mě to není jako zrovna něco, na co bych se chtěl každý den koukat. Tak, takže to tady takhle zastavím. Tak, super. A i tady to tady takhle zastavím. Tak. Tak, tak, šup. Super. Tak, jo. Jo, mám to. Tak a teďka vlastně už tady doděláme jen strop. Jo, neříkej, že mě ty bloky nevystačí. Oni mi fakt nevystačí. No nic no, tak prostě tady udělám takhle strop ještě teda. Vlastně strop dělat, no ten pak odkopu, jestli chci dělat, budu pak chtít dělat ještě tu, to druhý patro. Tak a ještě teda si zaběhnu pro nějaký ty kobly a už to asi fakt ukončím, protože už mě brní malíček. Jak už dlouho držím ten mobil v ruce. Každopádně běžím si teda pro ten cobblestone. A už vlastně doděláme jenom tu střechu a to sklo. Tak a farma bude vlastně hotová. A potom už je doplňky jako druhý patra a nějaký design, to už potom můžu dodělat za kamerou, s tím už si potom nějak pohraju, ale není úplně nutný to. Prostě cílem dnešního videa bylo postavit tu farmu. Tak. Doufám, že se mi tam teda nebude nic spawnovat, protože tam není žádný světlo, což jako by se nemělo nikde spawnovat. Ve vodě se asi nic nespawne a asi tak, no. A už Grekejnu taky ne, takže podle mě by to mělo být v pohodě. Tak, tady jsem to položil úplně blbě, protože jak říkám, bolí mě ten, nebo bolí, brní mě ten malíček. Tak a tady už vlastně dodělám to sklo. Takže, kolik ho máme? 48, to by mohlo být podle mě v pohodě. To bude v pohodě, dobrý. Super. Ne! Jenom mám silk touch. Musím fakt dávat pozor. No a vlastně tady už máme to sklo a farma funguje. A myslím si, že je to teda dobrý. Zvládl jsem to za, no, za 23 minut, dejme tomu. Což si myslím, že je docela v pohodě čas. A jo, super, máme to. A nějaký sklo nám dokonce zbylo. A takže takhle ta farma má vypadat. A taky takhle vypadá, takže je vidět, že mám dobře. Ještě se tady teda upravím tu plošinku, kde to budu prostě chytat. Tady bude taková, že prostě tady budu stavět farmy. A vždycky tady bude taková uprostřed těch farm taková plošinka, kde budu sbírat ty věci. Takže tady bude takový jako kdyby náměstíčko těch farm. Tady to ještě propojím tady s tím. A pak tady bude třeba ještě farma, já nevím na co, ale prostě. Prostě tady bude nějaká třeba farma. Ten crafting s těma pecema tady můžu třeba klidně nechat ještě. No ale já už bych se s vámi pro dnešek loučil, takže doufám, že se vám dnešní díl zase někdo líbil, můžete dát like, můžete dát odběr. Fakt moc mě to potěší a příštím díle nevím, co budeme dělat. Ale ještě si něco vymyslím, ale pravděpodobně budeme fajtit. Takže pro dnešek už asi čus.